6. a my jsme začali první den naší dovolené, nebo také road tripu. Před chvilkou jsme vyjeli z takzvané benzínky u Uražené hlavy, tímto zdravím maminku. Pojedeme přes Vídeň na Kras alias Štýrský Hradec. No, zítra ráno vyrazíme směr ze Dublet. Tam ho nejspíš obejdeme. A uvidíme. A uvidíme, co bude dál. Tak to je z našeho prologu zatím všecko. Čau! Stojíme u jednoho z posledních odpočívadel. Jmenuje se Grafenstein a přijeli jsme tu, protože jsme se předtím, než vyjedeme do Slovinska, chtěli osprchovat. A je to přesně tady. Nabíjíme si na dámských záchodech telefony a ne, že by nás to napadlo hned, jak jsme přišli. Napadlo nás to je tam dát, jak jsme chtěli odjet. Takže teď čekáme, ať se nám nabijou aspoň trošku telefony. No. A Tarek, bazárek. Co bys nám řekl ke včerejším a ranním událostem? Tak včera večer jsme v centru města Bled našli takové parkoviště u sportovní haly, tak jsme zaparkovali vedle karavanu a další obytné dodávky, že to teda jako bude v pohodě. No, ráno nás ve 7:15 nám klepali na auto policajti a my jsme úplně nevěděli, jestli máme jako se tvářit, že v tom autě nejsme, nebo jestli otevřít. K tomu, že jsme měli otevřené okýnko, tak bylo blbé jako dělat, že tam nejsme. No, naštěstí, když jsme otevřeli, tak nám řekli, že tam sice stát jako nesmíme, že je to zakázané v tom městě spát v autě, ale že teda pro dnešek je to jenom varování a ať už tam jako znova nestojíme. Tak my jsme se zbalili, odjeli jsme za město, tam jsme posnídali, uvařili jsme si čaj. Šli jsme tady k tomuto krásnému jezeru, které je teda mrtě komerční. A teď tu čílujeme s rybičkama. Čau.